Ahoj, vítejte pod Víkem. Dneska omrkneme inzert pro hru Útulná doupata. Jedná se o plastový inzert z 3D tisku od Inzerty.cz. Od Inzerty.cz dorazila takováhle krabička. Ono je taková jenom napůl oblepená, protože byly dvě u sebe, ještě jeden insert máme, na ten se mrkneme někdy jindy. A podíváme se, co tady v téhle té krabice nalezneme. V takovém balíčku. Tak, máme to tu lehce proložené bublinkou a pak tu máme jednotlivé krabičky. Takže různé díly. A to je vše. Není tady žádný návod, instrukce ani nic podobného. Nicméně, když si insert objednáváte, tak si objednáváte z webu. No a na tomhle webu, tak tam mimo jiné máte v podstatě návod, jak to patří, co do kterých šochtíků dáte, případně i varianty, že nám to ukazuje, že tam vlezou jak kartonové žetony surovin, tak dřevěné, a tak podobně. Takže máme tu v podstatě návod a instrukce už na webu, když insert objednáváme. Případně je tu i někde záložka video a můžeme si pustit v podstatě ono skládání do krabice i v rámci YouTubeového videa. Tak to máme takhle tak instrukce, které jsou tedy pouze takhle virtuálně. Máme tu naskládanou spoustu krabiček. A jdem se mrknout na to, jak vypadá vlastně hra Útulná doupata vevnitř, když nemáme nějaký ten insert. Ono úplně bezinzertové to vlastně nemám, i když však uvidíte sami. Jo, máme tu pytlíky, kupky karet, já jediný co, tak v podstatě některé ty žetony už mám takhle tak roztřízené v krabičkách, ale krabičky zruším a v podstatě nainstaluji kompletně tenhle ten insert od Inzerty.cz. Tak jo, tak krabičku se hrou vyskládáme. Tak, kartonové žetony náhradní v podstatě asi nebudem tady už potřebovat. Tady krabičku od dřevěných doplňků taky ne, takže to můžeme mrsknout pryč. No a v podstatě máme nachystáno na nějaké to skládání. Tenhle ten insert pojme obalené karty. Já karty obalené nemám, ale vlezou se tam i obalené karty. Zároveň tedy pojme i dřevěné doplňky, takže dřevěné žetony místo kartonových. Zároveň se do něj vlezou i promobalíčky karet, což já nemám, ale když byste měli, tak i ty promobalíčky se tam vlezou, ukážeme si kam. Plus navíc jedná se o hru, která má kostky. Háže se tu kostkama. No a takový drobný bonus tu je, tady dokonce i s logem, Inzerty.cz, řadač na kostky, v podstatě krabička, kde budou uložené, a je zároveň v podstatě v něm integrovaný takový malý dice tower, takže naházíme kostky nahoru a vždycky se nám tady dolů nasypou. Tak, můžeme se mrknout na to, než to začneme skládat dohromady, na nějaké detaily, jak to vypadá, ten tisk, jak moc je jemný, případně jaké jsou tu detaily. Jinak insert je v podstatě designovaný tak, že má všechny dna plná, stěny prostě je plný a zároveň má všude ostré hrany, všechny krabičky mají ostré hrany, tak uvidíme, jestli nebude problém s nějakým dobíráním žetonů a tak podobně. Nejsou tam takové ty skluzné hrany, ale já myslím, že to úplně vadit nebude, protože zrovna u téhle z té hry jsou ty žetony všechny velké a nejsou to úplně jako jedna vedle druhé stejné kostičky, které by si navzájem zavazely.
Tak, začneme tady touhle s tou krabicí. Taková dvojitá krabička na velké karty. No a tam nám v podstatě patřijou tyhle ty karty. A zároveň do té menší částky, tak tam by nám přišly právě jeden z těch promobalíčků karty povolání. Mám pocit, že se jmenují karty povolání. Takže přesně do téhle z té krabičky se nám vejdou oboje velké karty, ty velkoformátové. Následně tu máme ten Dice Tower. Takže takhle tak. Takováhle drobná vychytávečka. Dále tu máme krabičku na čtvercové karty. Tak vidíme v podstatě výškově, že tam je rezerva i po obvodu, takže ty obaly se tam rozhodně v pohodě vlezou. Tak. Dále krabička na větší karty. Zase rezerva na obaly, takže prostoru je tu spousta. Tak, další, co tu máme, tak takováhle krabička. Ta u mě bude taková trošku smutná, protože tady máme prostor právě na druhý promobalíček, zase na balík karet a nahoru pak dáváme tady to říční kolo, takže já tu budu mít jen ono říční kolo. No a jdeme na misky na suroviny, takže máme tady tuhle tu spodní, no a dáme tam takhle tak první várku surovin. Tak teďka v podstatě zavřeme dalším patrem. No a můžeme plnit dál. Tak v podstatě nám tu vleze i žeton žížaly, který v případě, když jsme měli Kickstarterovou verzi, který je taky pak dřevěný, takže široký, takže pořád nám sem vleze, protože je tu jeden celý kastlík přesně na tohle sto. Mně tak tady další žetony, kdyby byly dřevěné, zase Kickstarterové, tak mají svůj prostor. Tak a máme naplněné i druhé patro. Tak ale pořád tady máme prostor. No a do tohohle z toho prostoru nám vlezou naše doupata, takže hráčské desky. Tak tady pak máme v podstatě takový kastlík navíc, vycpávku. Třeba by se tam mohly vlíst ty kartonové žetony navíc, co vlastně nám zbyly, když jsme pořídili ty dřevěné bonusy. Tak, pak tady máme jednotlivé malé krabičky, které pojmou v podstatě komponenty vždycky každého z hráčů. Takže jeho figurky, chaloupky a kostky. Tak a tady už máme poslední část inzertu. No a do ní nám vlezou tady tyhle ty velké části herního plánu. Tak tohle je teda taky kartový materiál, v podstatě velké karty a tyhle ty tam obalené nevlezou, ale úplně za prvé pochybuji, že byste takovéhle obaly sehnali a za druhé, proč byste si obalovali karty, které nejsou kartami, ale jsou to v podstatě herní desky. Tak,
To nám patří semka, zároveň tady máme takhle tak pěkně dírky na vytažení, takže na to vytahování se tady také postupně různě myslí. Stejně jako třeba tady u těch desek, tak pod nima zase tady máme děuru, za kterou to celé vytáhneme. Takže tohle je fajn. A teď už to jen celé zavřeme herní deskou, pravidly. A máme útulná doupata zbalená pěkně v inzertu, v krabičkách. Ale teď přichází na řadu ten nejdůležitější test, tedy alespoň pro mě nejdůležitější test inzertu. A to, jestli když takhle mám zbaleno, tak když se takhle vydám někam na cestu a hru prostě budu přenášet, tak až ji otevřu, tak co na mě vevnitř čeká, jestli se to náhodou celé nesesype. Ale všechno by to mělo být pěkně v pořádku, takže když se na takhle mrknem, tak všechny žetony jsou pěkně na svých místech, ani karty v podstatě jako neujeli, takže je to pěkně plné. Takže tenhle ten test insert zvládl na výbornou. Což znamená, že za mě spokojenost. Možná drobná výtka, ale to jen proto, že jsem v tomhle tom asi docela pintlich a chvílu jsem si dělal inzerty i sám, teda z jiného matrošu, nedělal jsem je takhle 3D tiskový, ale z HDFky. A já jsem vždycky ty krabičky dělal tak, aby tam byl trošku prostor, aby tam byla jako nějaká vůle, aby ty krabičky šly vytahovat. A tady je to tak přesný, tak na fest, že třeba tady tyhle ty krabičky těch jednotlivých hráčů, tak už tam v podstatě drhnou. Ono se to možná po chvíli ochodí, nevím. Každopádně v podstatě ten 3D tisk, jak má takovou texturu, takový tenký proužky v podstatě od těch linek, od těch vrstev, jak se tisknou, tak ještě je vlastně vroubkovaný. A když je to úplně na fest, tak to prostě chvíle má trošku dře, což je za mě prostě trošku škoda. Ale jinak insert pro útulná doupata, všechno tam skvěle pasuje, paráda. Jo, já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem a někdy příště u dalšího videa, třeba u dalšího insertu od inzerty.cz. Ahoj.